ty vole stream toho Novbyho, ne? Já jsem ho nikdy moc nečekoval, párkrát jsem ho viděl, když si valil v lese nebo tak. Říkám, tyhle, ten si jede svoje věci a tak. Aši, tady je problém, že já jsem se málem pochcal smíchy, kámo. Já vím, že hele, když se ožere, to je fakt taky je Blade dement. Jakoby to je takový kokot. Jako jak byl tak zlej na toho jednoho týpka, jak se ožral, tak to mě sralo. A já jsem se teď díval a ještě chuť, co on, mě přijde v pohodě. Hele, dokud se neože. Ale já jsem se díval chvíli. Jako jak si s tou, jak se pochcal, jasně, to jsem se ujebal smích, jenom jsem mu záviděl jeho, vole, jako cicinu, ale jak se ožral. Já jsem viděl teď, jak se ožral někde v Bratislavě a šel ven, kámo, já jsem se tady málem pochcal. Smíchy, vole. On šel ven a teď začal hulákat, prostě jak klasický prostě, vole, vožuk. Já jsem se s tím fakt jako fakt jsem si řekl, to je fakt klasický jeblej, vole, vožungr. A fakt jsem, jako to, že je to píčus kolikrát. To jo, ale já jsem se tak zasvál, když on přišel, jo, přesně, já jsem to viděl. On tam sedí nějaká paní, on uhni bábo, sedl, já vím, že je to hulácký, tak, když je na někoho zlej, jak něho sere. Jo, když jsem viděl teďka pár dní zpátky, kde s ním přišel ten Harry, vole, ten brejlatej, že s ním chce kalič, pak že ho chce odvízt dom, pak už se choval jako vymletej, vybřinklej idiot, nasranej, ožralej, nepříjemný agresor k němu. Jo, fakt úplně zbytečně. Ale to, jak jde ožralej a směje se s těma lidma a valí, já jsem se málem pochcal. Jak tam stáli ty lidi, nějaký vymrskaný, a on na ně. Tyjo, co vy tady tancujete? Ty byli na nějakým tripu, kámo, já to pustím. Nějaký týpek v chatu. Zasraný satanisti. Jaký random lidi tancovali. Jakože byli nějaký vyjetý, kámo. Už jenom jako tenhle pohled těch lidí, jako není v poho, víš co. A on tam k ním přijde, co tady děláte, jako co tady to, ne. Je mu je úplně jedno, jakože mě se líbí, jak mu je jedno za... Já totiž vím, že jakmile kolem něho někdo projde, tak on okamžitě potřebuje diskutovat, když je ožralej. Přitom toho člověka to vůbec nezajímá. A tam někdo v chatu, co to je za rituály, vole, já jdu pryč, ty vole, z toho mám strach do píči, co to je. On je prostě idiot, to je přesně člověk, který vidí skupinku lidí ožralej a jde tam a na to se to zachcal. Jakož se posmívá, ne, debil. To je fakt píčus, ten týpek. Hello! Dobrý den! Nazdar! Zastáme nebo jedem dál? Jako co ty? NPC 1. A oni tam fakt budou tancovat, cringe. Je to... Aha, takže Cactus Life. Kurva, proč nám pouští tu hudbu? Jo, dejte, já se rád to... Čeho, tam má furt tu hudbu. No a tady ten týpek se bude chtít nutně vyjádřit. Okay, how many are there? 1000. Okay. Teďka se tomu budou věnovat. On je pošle do píči. A pak se uražejí, že nechcou, aby je natáčel, víš co? Can I say something to that? Yeah. TikTok or where? No, Twitch. Okay. Slava Ukraini. And It's happening, guys. just go to Erasmus Plus project because these things will happen and to je it will be nezajímá, amazing. řekni něco normálního, konečně. V pohodě hippíci, no. Jako. To slyší i v televizi, řekni něco normálního, kámo. Jsi anglicky. No, ale jako v televizi slyšíte to furt, musíš říct něco normálního, kámo. Kámo, tohle jsem slyšel v televizi, když jsem měl z Řecka, že... Dobrá. No, we will like not to be A teď už nechcou být natáčení. anymore. Oni nechtějí být natáčený. Já natáčení, ale mně se líbily ty vaše pozy toho stromu. To je jako, dobrý, ale nemusíte vidět další 1000. Vždyť tam schválně nalítl týpek, víš co je Beti? 20 metrů čtverečních. Už se posadili o 20 metrů čtverečních. Poslali... Jako víš co, jako každý to nedělá, jít ožralej do ulic nějakého města, takhle tam NPCčko, kámo, já jsem se u některých situací fakt jako zasmál, jako kolikrát řeknu, to je pínis, ty vole. No, my máme rádi Green Deal, takže my se posuneme o 20 metrů čtverečních a budeme doufat, že nás nenatáčí. Feťák ne, Jirko je jenom alkoholik.
čistě hledického důvodu. Jim se nelíbí, že nás natáčíš. You say doing, okay, a do pryč, chápe? Jak dá tomu bezdomovcovi to jídlo tady. Okay. Nevíš náhodou blínské mě... Víš co, on někoho vidí, to je úplně to mě na tom baví, to je prostě taková ta klasický NPC ožralej mood, kdy on prostě jde a vyhledává, koho by mohl oslovit, ne? Prostě. A vidí bezdomovca, hej! To nevíme, Žiopatovi za tři... Hele, tohle já nevím, vole, já ho nijak hluboce nesleduju. Nasralo mě, že když je ožralej, tak byl fakt jako agresivní. Ale když byl tady jako podnapilej a mluvil s těma lidma, tak jsem se fakt zasmál. Blínské, to ti to říkám. Takže rovně. Tam bude sami co lutí do piče, už se chci zeptat, kde jsou blínské mnivy. Čum na to Boris bude vidět 100%, kámo, tam vylutí rare. Hej! Helan! Já jsem kámoš, počkej. Nevíš náhodou... Ale on není jako, on jako nevybířu, já taky nemám rád, hele. Já nemám rád ožralí lidi, co vyvolávají konflikty. Ale on se kolikrát, co jsem viděl, jak se většinou šel bavit, jako víš, normálně pobavit, jako. Ale viděl jsem, že se ožral a byl jako agresivní. Blínské nivy. Blínské nivy? A tady bude hodnej na pana bezdomova. No. To je smrná autobusovou stanici. No, autobusovou stanici a kudy? Pojď, stále rovno půjdeš. Stále rovno? Hej, a potom už půjdeš na koncu, jak je most, tak obočíš na ľavú stranu. Hej? A tam ti pôjde každú chvíľu aj autobus. Hej, tam je autobusová stanica. No normálne, čo primála nočný. Dobre, a koľko metrů je to zhruba? To nemáš ďaleko, to len tuto máš, ide stále len rovno. Dobre, ďakujem, díky, kámo, díky. Môžem sa aj na tú... Cigaretku mám, peníze nemám. Jak je to odpoví? Cigaretku mám, peníze nemám. A on. Ja nefajčím, ja len jedlo či nemám. Jídlo. Jídlo? No. Hej, nemám kámo. Hej, nemám kámo. A on má u sebe, hochu, v tuhle chvíli třeba 5 jídel, který si vzal z té restaurace. On to nosí v ruce prostě. Jako, můžu se, jo počkej, tady mám. Můžu ti dát, co tady mám? Já jsem jako byl v hospodě, jo, tady mám ty palačinky a tak, jako. Tady mám třeba preslíky. Čaj. Počkej, to nesbírej, to ne. No. Tohle jsem se pochtal. On tam vybírá popelnici. Hej, z tohle jsem se pochtal. On tam vybírá popelnici. On vypadne ten preclík a ten nov ho zvedne a hodí ho do popelnice. Chápeš to? Jako by mu ho nemohl dát prostě. Ono mu to spadlo, ale on místo toho, aby mu to prostě on se tam hrabe, ten pán tam stejně do té popelnice půjde a on to veme a hodí mu to do popelnice. Třeba preslíky. Čaj. Počkej, to nesbírej, to ne. Ale tady mám 3 preslíky tady v tom. A teď hodil do koše, víš co? Já si říkám, on tam stejně půjde. On bere z popelnic flašky, já chápu, ale myslel jsem si, že si to pojezí z ty popelnice, víš. Prostě salát, tady máš třeba tohle, podívej jo. Kámo, normálně chálky jak blázen. Chceš? Mňam. Chceš? Dej si. Ďakujem ti, brachu. Jo, v pohodě. Chceš ještě něco? Hele, polívku, podívám se, počkej, já se podívám, jestli mám polívku. Lebo na tú flašku. Hele, tak si to dej všechno, to je tvoje, jaký dám ti to, ok? Tak ďakujem. Dobré, dám ti to. Berem pre nás chudobný. Ne, v pohodě, kámo. A takže na tu autobusovou stanici takhle, jo? Ano, stále rovno tu pôjdeš po tej kráne, ak dojdeš ku mostu. Já si nemyslím, že v tomhle je zlej, vole, jako fakt si nemyslím, že v tomhle je zlej. Myslím si, že Koko, když se ožere, ano, neplatil daně, je někdy třeba trošku jeblej, jako co se týče peněz nebo tak, ale nemyslím si, že bude jako zlej, jako úplně. Dobré. Nemyslím si. A stále len rovno pôjdeš a uvidíš. Pochcal se, zesral se, vole, chlást, no. Nivea. Dobré, díky, si hodnej. Ahoj. Tohle je totálně random. Bůh tě nepomůže teď. Budu čekat, ano, Pablo. Jo. Tohle je jeblý. Na boha, sér. Bůh tě nepomůže teď. Tetoval chlastá, ojebal daně, zesral a zechcal se live, no, tak to je hnus, no, jako tak. Jako vychlastanej, když je jako vychlastanej, jsem viděl, jak je vymletej, totál. Bůh ti teď nepomůže, bohužel. I když nejsem proti lidem, co boha, tak ti teď Bůh nepomůže. On se vychče do keře a spadne mu tam telefon. Takže lidi, byl to samozřejmě na začátku takový joke. A pokud si někdo
dal volume na hlas a dal si to třeba na sluchátka, tak to máte na blbý, vole. Tak už není umuta, nebo já nevím. Co tady, hele. Mašinka Tomášek. A on hned jde, víš co, on hned jde do té konverzace prostě. Mašinka Tomášek. Let's go, boys. Hele, poslouchej, babo. Poslouchej. Tak... Čet, já říkám, říkám, kdyby k ní byl hnusnej, jako nějak zlej, ty vole, akorát ožralý otravuje lidi. Hele, musíš chápat, já nepodporuju to, aby nějaký ožralej idiot obtěžoval lidi, nebo aby na ně řval, ty vole, zlé, jako, a víš, jako, nesnáším zlý ožralý lidi, říkám, když je zlej, bleju z toho. Ale tady to je něco, víš, ta ženská na ně, tak on šel do toho, ten content, víš. A jako tahle situace mě přišla spíš jako vtipná. Že mě to nepřišlo jako, že by byl, jako, že by paní z toho byl nějak v piči, jenom je pokecaj. Víš, jak to myslím? Můžu říct, že je tady nádraží... Nádraží? No, ale jako autobusový. To musíš tam. Ne, autobusový. Autobusový, tu to půjdeš. Jakože nemyslí si, že bych rád propagoval někoho, já ho propagovat ani nechci, já jsem chtěl říct jenom, že jsem viděl ten kousek a tady z těch některých hlášek jako Tomášek, vole, Mašinka, nebo co to řekl, ty vole, tak jsem se jako zasmál, jo. Jakoby nesnáším jako tady třeba, když stálu tady těch lidí, kámo, jako co si tam jeli. Jako to jsem nezvlád, jako. Ti byli normálně chudivej. Ty mi neříkej, že na něčem nevalej, hochu. Já moc nerozumím omamným látkám, ale nevěřím, že ty nemají něco, co... Možná jsou ozáření jenom pozitivní energií, ale tohle mně přijde, že něco je. Mě to připomíná takový ty hippíky v těch filmech, jak si prostě jedou na takových těch koncertech a na něčem musí valit. Se ho i ptali, jestli něco nemá. Aha. Jako tady mně přijde, že něco, tady ten třeba ten tam plave, ty vole, ve vzduchu. Jako... Tráva, ne, hochu, ty bych řekl, že tam frčí něco ostřejšího, hochu. Dívej. Tam valí něco jiného, hochu. Tohle nevím, co je. Nějaký LSD, nebo já nevím. Tohle není Brno, tohle je Slovensko. A máš toho radost, tak užívaj, ty vole. Tak tady u toho jsem se třeba zasvál, hlavně tomu chatu, ten chat jsem psal, ty vole, co to je kurva za nějaký posranej, vole, co tam psali, ty vole, rituál, jo, jasný, oni tam dělají nějaký zasranej rituál. Ten Twitch chat je fakt jeblej kolikrát, vole. Víš, jaká prostě jako situace, hej, víš, co to kurva je za rituál, co tam do prdele dělají, vole, a nějaký týpek, zasraný satanisti. Jak mám napsal, tohle nedělají satanisti, ty vole, víš co? To jsou idioti, ty lidi. Pak jsem se jako zasmál, k tomu chatu, jako, hej, co oni tam tancují, oni tam vole jedou nějaký rituály. Lidi si jedou svoji videohru, no, docela, to jsem se fakt jako zaspal. Já vím, že nestihla ten bus kvůli němu, já to vím, ty vole, já to vím, to mě jí bylo líto. Ale ona se s ním baví, já vím, že to nestihla, no. Kurva, to mě bylo líto, no. Do píči. Oni přijede ten bus, a tam čeká nejdýle, má to nestihne, na ten píču se to vlastně. Policajti? To půjdeš rovnou. Týpek z Ústí, jasný, vole. Děj. Týpek z Ústí, zvyklý na situaci. Tam půjdeš rovnou, to půjdeš. Tam! Policajti? Reflex, vole. Ten reflex, prostě. Týpek z Ústí, co? Policajti? Zdrám. Půjdeš rovnou. Jo. Půjdeš.